A o čem? Nedělej ty. Dobře víš, na co se ptám. Tak, jaká je ta holka? Jaká holka? Petra. Petra! Jo? No, Petra, prosím tě, na co myslíš, že se celou dobu ptám, ty moulo? Ale tak jako jo, to... Jako člověče, musím ti říct, že na to, že je to ženská, tak se s ní dá bavit o všem. A nikdy bych neřekl, že si s ní tak můžu dobře popovídat. O matematice, fyzice, chemii. Chemii? Jo. Taky jsem valil oči, no. No tak to je fajn, že si tak spolu...